Ahoj děti. Podíváme se na kapitolu 9, strana 4, cvičení 1. přečteme si zadání. přečti, spočítej a napiš. utvoř otázku a odpověď. přečteme první řádek. máme 9 hokejek. Jan unese 0 hokejek. na co bychom se zeptali? no asi na to, kolik hokejek kolik neunese. Ne u ne se tak. Otazník za to. Jdeme vypočítat. 9 hokejek máme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zapíši znázorněno 9 prázdnými kolečky. Unese 0, no tak nebudu škrtat nic. 0, nic. Takže minus 0, 9 bez 0 rovná se 9. Takže Jan neunese 9 hokejek. Asi je po nemoci, nemůže nic nosit. To se občas stává. Druhý řádek. Máme 9 hokejek. Nela unese jednu hokejku. Znázornění. 9 hokejek, 9 koleček. Unese jednu, tak tu škrtneme. Takže příklad 9 bez jedné. A ta otázka, kolik Nela neunese hokejek, 9 bez jedné rovná se 8. Osm. osm hokejek tam zůstane ležet, protože je Nela neunese. Asi je to taková malá, drobná holčička a má co dělat s jednou hokejkou. Jdeme na třetí řádek. Máme 9 hokejek. Tony unese dvě hokejky. Tak, kolik neunese Tony? 9 hokejek, 2 unese, 2 škrtnutý příklad 9, bez 2 rovná se 7. Takže Tony neunese 7 hokejek. Máme 9 hokejek, Pepa unese 3 hokejky. I hned píši příklad 9, Mínus 3 rovná se 6. Na otázku, kolik Pepa neunese hokejek, odpovídám. Pepa neunese 6 hokejek. Pátý řádek. Máme 9 hokejek. Týna unese 4 hokejky. Silná holka. 9. Mínus 4 rovná se 5. Týna neunese 5 hokejek. A tuhle druhou stranu tu už sami. Takže počítejte, zapisujte a ať je to všechno pěkně vypočítané.